se Marie Zemanová a svůj facebookový profil Zázrak jsem začala psát před 3 lety a hlavním důvodem bylo to, že jsem se dostávala přes svoji profesi k zajímavým zprávám z tohohle oboru a přišlo mi škoda o ty zprávy přijít. Je to vlastně můj osobní blog, kde informuji o životě bez zraku nebo ze zbytky zraku v nějakých souvislostech, ale zároveň tam dávám i zprávy z mediálního prostoru, poutám tam na zprávy jiných blogerů a snažím se, kromě toho, že informuji lidi uvnitř komunity, dávat informace i veřejnosti, která o téhle problematice málo ví.